Zdar. Několikrát jsem se bavil s lidmi a zjistil jsem, že málo kdo doopravdy rozumí tomu, o čem je vlastně křesťanství. A není se čemu divit, když většina lidí v Česku není nábožensky založená. Čuměl jsem na různé statistiky. Za ateisty nebo nevěřící se v České republice považuje něco mezi 40 až 80% lidí. To znamená, že jsme asi nejvíc ateistická země na světě. Češi si často teda myslí, že křesťanství je o tom být hodný člověk, následovat x různých nesmyslných pravidel, chodit v neděli do kostela. Každopádně o čem je teda doopravdy křesťanství? Křesťanství je víra v Boha. Díky, dejte like, subscribe, mějte se zdar. Každopádně teda, všechno se točí okolo Ježíše Krista. On je totiž Bůh. Wait. Není to náhodou syn Boží? Jo, ale zároveň je to Bůh. Hold up, wait. Tady je potřeba vysvětlit, co je to svatá trojice. Svatá trojice byla poprvé ustanovená Nicejským koncilem. Existuje akorát jeden Bůh, jedno bytí nebo esence, která se projevuje ve 3 osobách. Otec, Syn a Duch svatý. Všechny tyto osoby jsou jeden Bůh, ale tyhle 3 osoby nejsou to stejné. Takže Otec není Syn ani Duch svatý. Syn není Otec ani Duch svatý. Duch svatý není Otec ani Syn. Každý z nich je ale zároveň Bůh. Paradox, co? Ježíš Kristus je tedy Bůh v lidském těle. On je plně Bůh a plně člověk. Představte si to tak, jako že jste prostě Bůh a řeknete si, no tak jo, půjdu mezi lidi na zem. No a tak se inkarnujete do lidského těla a pak chodíte mezi lidmi. Jste stále Bůh, ale zároveň jste stále člověk. Proto je často Ježíš Kristus označován jako most mezi lidmi a Bohem. Nebo také jediná cesta k Bohu. Jo. Bůh se ale přece nemůže inkarnovat do jakéhokoliv člověka, že jo? Proto skrze Ducha svatého otěhotnil Panu Marii. Počkej. Duch svatý je Bůh, takže skrze Ducha, takže Bůh sám sebou otěhotnil svatou Marii? Damn, jak to ti křesťané vůbec vymysleli? Každopádně Ježíš pak chodil po Izraeli a hlásal příchod Božího království. Během toho dělal různé zázraky, léčil lidi, chodil po vodě, dělal z vody víno. Díky tomu získal spoustu následovníků, kteří ho stalkovali kamkoliv šel. To se ale nelíbilo místním rabínům, tak ho nechali popravit na kříži. Po 3 dnech ale vstal z mrtvých, čímž překonal smrt a tím dokázal, že je Bůh. Ježíš ale celou dobu věděl, že se to stane. Proto se popravit nechal. Proč? Protože jedině touto obětí může být lidem odpuštěno za jejich hříchy. Bůh stvořil hříšné lidi a proto musel mezi ně přijít a nechat se zabít, aby jim bylo odpuštěno. Dává smysl, ne? Po svém zmrtvých vstání se objevil u svých následovníků a řekl jim, jděte hlásat Boží slovo do světa. A oni se ho zeptali, co máme jako lidem říkat? A on jim odpověděl, ten, kdo ve mě uvěří, bude mít věčný život se mnou a mým Otcem v nebi. Kdo ve mě neuvěří, bude navždy uzavřen v pekle, kde se bude smažit. Oni mu na to řekli, tak jo. No a to je velmi zkráceně o tom, o čem je křesťanství.